Kdo si hraje nezlobí? To je název akce, která v Praze 8 proběhla již po 12. Záštitu nad ní převzala radní Prahy 8 Jana Solomonová. Tak městská část tuto akci pořádá už 12. rokem a je zaměřena na rodiče a jejich děti, tak aby si mohli vybrat pro své děti volnočasové aktivity, sportovní aktivity během školního roku. Představují se sportovní kluby, volnočasové kluby, domy dětí a mládeže a nabízejí právě své kurzy během školního roku. Mezi nejoblíbenější volnočasové aktivity patří mezi dětmi sport. Na akci bylo často navštěvované judo. Jmenuji se Judo Academy a vhodné pro děti je hlavně judo v tom, že je to všeobecně nejprospěšnější sport pro vývoj vlastně člověka v tom, že máme základy gymnastiky, pády, které se hodí komukoliv v běžném životě a samozřejmě to judo tak je rozvoj právě technický, od vlastně pohybu na zemi až po postoj, to znamená vlastně nejprospěšnější sport pro tenhle ten všeobecný rozvoj. Další atraktivní pohybovou činností byl pro děti tanec. My jsme z taneční školy In Dance a máme kurzy po celé Praze. U nás můžou tancovat už děti od 3 let, ti úplně nejmenší, ale zároveň také máme kurzy pro dospělé. Děti se v průběhu roku naučí choreografie, se kterými potom můžou vystupovat třeba i v divadle. Děti si na akci mohly nejen vyzkoušet veškeré nabízené aktivity, ale měly možnost se i do oblíbeného kurzu zapsat. Anna Beránková, Televize Praha.